Název Svědectví doby, korespondence mezi Josefem Kalvodou a Milanem Janderkou, příslušníkem francouzské cizinecké legie, bojujícím v Indočíně. Vynechám tedy odstavec, který četl pan Macháček. Janderka většinu dopisů napsal přímo v poli a mnohé jsou špatně čitelné, jelikož odrážejí tvrdé podmínky na frontě, stejně jako nepřízeň počasí či nástrahy džungle. První dopis na stroji napsal až po 5 měsících, kdy se jeho jednotka vrátila z džungle na základnu na krátký 14-denní odpočinek. Při čtení Janderkových dopisů z Indočíny jsem se vrátil o 13 let zpátky, když jsem pracoval na nové knize zobrazující pohnuté osudy Čechoslováků bojujících v první vietnamské válce, kterou datujeme lety 1946 až 54. Stejně jako tehdy, tak i dnes jsem byl dojat, když jsem četl dopisy mladých mužů, v nichž popisovali válečné hrůzy, jimiž byli v tak mladistvém věku vystaveni. V tomto ohledu mě mrzí přístup Etické komise České republiky pro ocenění účastníků odboje a odporu proti komunismu, která před zhruba 11 lety rozhodla, že na Čechoslováky, kteří v rámci francouzské cizinecké legie bojovali v Indočíně, se zákon o třetím odboji nevztahuje. Pokud by si tehdejší členové etické komise přečetli autentická svědectví mladých Čechů a Slováků, jejichž dopisy mé knihy obsahují, nemohli by se dopustit tak hrubé paušalizace a tvrdit, že v případě první vietnamské války nehrála motivace boje proti komunismu takovou roli, jako v případě druhé vietnamské války, v níž se angažovaly Spojené státy americké a kterou datujeme lety 1964 až 73. Jako v každé armádě a v každé válce mají muži, kteří bojují a umírají, rozličné cíle a důvody, proč se jí účastnili, pokud pomineme všeobecnou mobilizaci. Najdeme v ní jak hochštaplery, mladíky toužící po dobrodružství, tak ty, kteří se rozhodli se zbraní v ruce bojovat proti ideologii, kvůli níž opustili svou vlast. Nebyla to žádná nadsázka, pokud někteří legionáři tvrdili, že u Saigonu se bojovalo za Prahu. Jako historik se neustále snažím připomínat, že na straně Francie bojovalo v letech 1948 až 54 přes 1600 mladých Čechoslováků, z nichž minimálně 300 z nich na bojištích jihovýchodní Asie padlo. Jedná se o největší bojové nasazení a ztráty našich občanů od konce druhé světové války, které nebyly do dnešního dne překonány. Během druhé vietnamské války bojovalo v řadách americké armády minimálně 9 Čechoslováků, kteří po únoru 1948, respektive po 21. srpnu 68, emigrovali na západ. 4 z nich ve Vietnamu padli. Každý si jistě klade legitimní otázku, jak se tolik Čechoslováků ocitlo na druhém konci světa ve válce, kterou dodnes málo kdo zná. Důvod byl prostý. Hlavním impulzem se stal komunistický převrat v únoru 1948, který na západ vyhnal 10 000 našich občanů. Exulanti, kteří utíkali nejen za vidinou lepšího života, ale především za svobodou, skončili po překročení hranic v některém z mnoha uprchlických táborů, nacházejících se na území válkou zničeného Německa. Vysněnou destinací pro exulanty představovaly Spojené státy americké. Realita ovšem byla neúprosná. Pouze zlomek exulantů, většinou těch, kteří měli politické konexe či náleželi mezi předúnorový establishment, obdržel povolení vycestovat dále na západ. V uvozovkách obyčejní lidé čekali na povolení k vycestování i více než 2 roky, a to v neutěšených podmínkách uprchlických táborů. Nesmíme zapomínat, že druhá světová válka skončila před pouhými 3 lety a zničené Německo bylo stále plné válečných uprchlíků, k nimž se nyní přidávali 100 000 utečenců spoza železné opony. V táborech panovaly tristní poměry, nedostatek jídla, hygieny
materiálního zázemí, ale i ponorková nemoc, kdy exulant měsíc po měsíci viděl stále ty samé tváře. Pro mnoho mladých mužů se východiskem z bídy stal vstup do cizinecké legie. Jiní, třeba že menšina z nich, vstupovala do legie proto, aby mohla bojovat proti mezinárodnímu komunismu. Bez rozdílu na to, jaká byla motivace ke službě v cizinecké legii, poté, co se legionář ocitl na bojišti, dobře věděl, proti komu a za co bojuje, jak dosvědčují jejich dopisy. Boj proti komunismu potvrzuje i korespondence, kterou vedl Milan Janderka s Josefem Kalvodou. Zde krátká ukázka z dopisu z Indočíny, datovaného 4. dubna 1952. Cituji. Vím, že bojuji proti komunistům, kteří chtějí zničit naše křesťanství a snad jednou zvítězíme velkou spojeností všech národů ze západu a potom bude vše dobré. Konec citátu. Cesta z uprchlického tábora do Indočíny trvala přibližně 7 až 8 měsíců. Poté, co mladý muž souhlasil se vstupem do legie, byl agentem cizinecké legie dopraven na nejbližší francouzskou vojenskou základnu, odkud na druhý nebo ještě týžden putoval do sběrného tábora cizinecké legie v Kelu nedaleko Štrasburku. Tam byl podroben přísným lékařským podmínkám a takzvanému screeningu, který ověřil, že se nejedná o zločince či příslušníka SS či gestapa. Z diplomatických depeší víme, že jen od února do srpna roku 1948 se do legie hlásilo přes 1500 mladých Čechoslováků, z nichž takřka 200 nebyla ze zdravotních důvodů přijata. Oproti tradovaným mýtům již tehdy legie spolupracovala s Interpolem a těžké zločince, stejně jako příslušníky nacistického bezpečnostního aparátu, předávala příslušným úřadům. Něco jiného byli příslušníci Wehrmachtu, kteří byli do legie hromadně přijímáni, což se stalo paradoxně výhodou pro naše legionáře, kteří neuměli francouzsky, ale většina z nich hovořila dobře německy, jelikož povinnou školní docházku absolvovali v době takzvaného protektorátu Čechy a Morava. Po 14 dnech k Kelu nastoupili rekruti na vlak, který je dopravil do přístavního města Marseille, konkrétně do pevnosti Saint-Nicolas, kde byli opětovně podrobeni lékařským prohlídkám a dalšímu vyšetřování ohledně jejich útěku na západ a činnosti v Československu. V Marseille definitivně podepsali 5letý závazek služby v legii, který skýtal možnost udělení francouzského státního občanství, pokud jej absolvují se ctí. Po 14 dnech pobytu v Marseille byl vypraven lodní transport do alžírského Oranu. Většina našich mladíků poprvé v životě viděla moře a mnozí přetrpěli první mořskou nemoc. Po vylodění pokračovali do hlavního sídla cizinecké legie v Sidi Bel Abbes, kde si každý elév legionářského řemesla mohl vybrat, u jaké zbraně chce sloužit. Mnozí Čechoslováci si vybrali službu u elitního výsadkářského praporu, který se v době jejich hromadného příchodu do legie začal v Alžírsku formovat, což se jim v září 1950 stalo osudným ve velké bitvě u pevnosti Donke. V němž byl druhý parašutistický prapor cizinecké legie doslova vyhlazen. Ze 700 výsadkářů, kteří byli vysazeni nedaleko pevnosti, se pouhým 13 z nich podařilo probít do francouzských pozic. Ostatní padli v boji nebo byli zajati, kde mnozí z nich zemřeli v důsledku nedostatku léků a potravy. Většina našich občanů, stejně jako Milan Janderka, zvolila službu u královny všech zbraní pěchoty. Fyzicky i psychicky nesmírně náročný výcvik trval obvykle 4 až 6 měsíců. Na jeho konci uměl každý legionář i se zavřenýma očima perfektně ovládat svoji zbraň, přičemž Francouzi oproti Američanům nepodcenili ani ideologickou průpravu konfliktu. Legionáři, kteří směřovali do Indočíny, věděli, proti komu jedou bojovat. Francie oproti Američanům dokázala v Indočíně nasazení zakázala v Indočíně nasazení domácích branců, ale spoléhala se výhradně na profesionální jednoty a cizineckou, asi jednotky možná spíš, nevím, a cizineckou legii.
Třeba, že mnozí nováčci během výcviku proklínali sami sebe za to, že vstoupili do legie, po jeho ukončení byli hrdí na to, co dokázali, hrdí na to, že se stali součástí kmene, součástí velké pospolitosti francouzské cizinecké legie. Je dobré mít stále na paměti, že mluvíme o mladících, jimž bylo 18-19 let. Většina z nich nebyla nikdy dál než kousek za svým městem či vesnicí. Nikdo z nich až na výjimky nesloužil v armádě a nyní z nich byli výsadkáři či příslušníci pěších pluků legendami opředené legie. Po ukončení výcviku byl legionář zařazen do lodního transportu, s nímž vyplul na měsíc trvající plavbu do vietnamského přístavu Haiphong. Pokud mladý muž vstoupil do legie v červnu 1948, již na konci téhož roku byl v Indočíně. Francouzi se po celou dobu války potýkali s nedostatkem lidských zdrojů, zatímco Američané byli limitováni politikou, respektive mementem korejské války. Američané nikdy nepřekročili linii 17. rovnoběžky, oddělující jižní Vietnam od severního, protože se obávali, že by tím vyprovokovali vstup čínských dobrovolníků v uvozovkách do války. Až do podzimu 1950 udávala tón na bojišti Francie. Poté, co Mao Tse-tung zvítězil v občanské válce, směřovala z Číny do severního Vietnamu mohutná materiální pomoc, včetně vojenských poradců. Značná část Čechoslováků se v Indočíně vylodila během roku 1949, což se jim stalo osudným, jelikož byli nasazeni do tvrdých bojů v okolí pevnosti Donke na podzim roku 1950. Každý legionář musel v Indočíně odsloužit 2 roky. Francouzská Indočína zahrnovala nejen území dnešního Vietnamu, ale i Laosu a Kambodže. Americký voják musel v jižním Vietnamu absolvovat roční turnus. Během celé války záleželo na tom, kde byl legionář nasazen. Pokud sloužil na v uvozovkách klidném jihu, který až do pádu Dien Bien Phu v květnu 1954 ovládali Francouzi, měl větší než malou šanci, že 2 roky přežije bez újmy na zdraví. V praxi ovšem platilo, že jednotky se navzájem střídaly v zázemí a na horké severní frontě při hranicích s Čínou či v oblasti delty Rudé řeky. Milan Janderka vstoupil do legie ke konci roku 1950 a svůj 2letý turnus v Indočíně začal o rok později. Shodou okolností i Josef Kalvoda započal svůj americký pobyt na konci roku 1951, kam připlul z Norska. Na počátku roku 1952 se válka dostala do patové situace, kterou se francouzské velení pokoušelo prolomit mnoha odvážnými ofenzivami, které sice přinesly nemalé úspěchy a velké ztráty na straně nepřítele, ale nepřinesly kýžený zvrat. Navzdory mnoha vítězným střetům nedokázali Francouzi přimět Viet Minh k otevřené bitvě v poli, v níž by byl zničen. Francouzi se potýkali s nedostatkem lidských zdrojů a logistikou, zatímco Vietnamci využívali prostředí a nekonečných možností lidských zdrojů. Útočili pouze tehdy, pokud byli v převaze. Když ztráceli pozice, stáhli se do nepřístupné džungle. Milan Janderka se během svého prvního turnusu zúčastnil mnoha operací a mohl mluvit o neuvěřitelném štěstí, že i v létě roku 1953 ukončil pouze se zraněním ruky. Jeho dopisy jsou plné vlastenectví, upřímné víry v Boha a přesvědčení, že v Indočíně bojuje za svobodný svět proti zlu celosvětového komunismu. Janderka bez příkras popisuje, čemu všemu museli legionáři čelit. Pro středoevropany panovaly v Indočíně takřka nesnesitelné podmínky. Vedra dosahující 50 stupňů, více jak 90% vlhkost, operace, během nich se ocitly na celý měsíc ve špinavé vodě, v rýžovištích, přičemž trpěli žízní, hladem, jelikož jejich zásobovací letadla byla často sestřelena nepřítelem. Píše, jaké to je být neustále v nepředstavitelném vedru a 14 dní se brodit po pás ve špinavé vodě plné pijavic. Janderka líčí strašlivou únavu z nekonečných pochodů v džungli,
kdy nesli více jak 40 kg výstroje a v ruce pušku. Zmiňuje neustálé střety s nepřítelem, popisuje, jak musel být neustále ve střehu, držet nekonečné noční hlídky a během bojů dávat pozor na zraněné kamarády z čety, kteří se nemohli bránit. Líčí hrůzy, kdy se krčili v zákopech, zatímco jim nad hlavami vybuchovaly granáty, že nevěděli, kam se schovat. Svému příteli do Ameriky psal, že třeba, že měl nepřítel obrovské ztráty, byl schopen takřka okamžitě je nahradit. Navzdory hrůzám vždy žádal Kalvodu, aby mu posílal náboženskou literaturu, včetně Nového zákona, přičemž nezapomněl dodat, že kdykoliv to bylo možné, účastnil se mše svaté a denně se modlil k Bohu. V Janderkových dopisech nechybí emotivní popis fyzického i psychického vyčerpání. Navzdory všem protivenstvím, kterým oba muži v exilu čelili, u nich vždy převládala naděje víry v Boha a naděje v porážku ideologie, která zotročila jejich vlast. Dopisy od Kalvody představovaly pro Janderku velkou morální vzpruhu, jelikož byly mnoho let bez kontaktu s nejbližšími ve vlasti. Byl vždy nadšený, když ze státu obdržel české noviny. Jak svému příteli psal, byl rád, když si mohl připomenout mateřský jazyk a představit si svět tam venku. Janderka, křesťansky založený člověk, se trápil tím, že vzal druhému život, ač to byl nepřítel, voják v poli. Nebál se popsat osobní krizi, která na každého legionáře po měsících bojů dolehla. Cituji z dopisu z konce června 1952, kdy měl před sebou ještě celý rok služby v Indočíně. Kalvoda, nemohu si pomoct, ale musím se ti přiznat, že pláči v některých chvílích a vzpomínám na vás, na všechny a hlavně na Pána Ježíše Krista, neboť ten jediný nás může všechny z tohoto strašlivého prostředí vysvobodit. Konec citace. Milan Janderka nechtěl, aby byl považován za tupého vojáka, ale za lidsky myslící, křesťansky založenou bytost, která se stále i ve válce vzdělává. Mnoho dopisů musel předčasně ukončit, neboť jeho jednotka šla opět do útoku, přičemž neopomněl podtrhnout, že se celý den modlil za to, aby se vrátil z boje živ a zdrav. Se svým přítelem na opačném konci světa se loučil jako tvůj bratr v Kristu. Počátkem srpna 1953 odplul zpět do Alžírska, přičemž mu chyběly odsloužit 2 roky z 5letého závazku. Víme, že znovu do Indočíny se mu nechtělo, neboť jak uvedl na konci svého 2letého turnusu, cituji, té krve jsem již viděl dost. Janderka se do Indočíny vrátil v roce 1954, kdy byla pro Francii situace kritická. Nevíme, zda se účastnil osudové bitvy u Dien Bienhu, která znamenala konec války a odchod Francie z Indočíny. Víme pouze to, že byl vážně zraněn. Komunikace mezi oběma muži na delší čas ustala. Poslední zachované dopisy pocházejí z května a léta roku 1957. Janderka byl zpět ve Francii, obdržel státní občanství a jako vysloužilý veterán pobíral penzi. Píše Kalvodovi, že po operaci trpí velikými bolestmi, přičemž vzpomíná, že ji na poslední chvíli přeci jen dostali a on musel být transportován do nemocnice v Paříži. Měl přání napsat Kalvodovi vše, co ve válce prožil a omlouval se za to, jak píše, neboť po svém zranění utrpěl ztrátu paměti. Kalvoda ve svých dopisech popsal své tvrdé začátky ve Spojených státech, těžkou práci v továrně, deprese z anonymního New Yorku, kde mu mrakodrapy připomínají hromadu kamení, zatímco davy lidí bezmyšlenkovitě ženoucí se ulicemi jej upíjeli duševně i fyzicky. Postupně se ovšem vypracoval, začal studovat a v létě roku 1957 započal doktorské studium. Josef Kalvoda dosáhl ve Spojených státech významné akademické kariéry, napsal důležité práce a aktivně se angažoval v boji proti světovému komunismu. O dalších osudech jeho souputníka Janderky nevíme nic bližšího. Můžeme pouze spekulovat o tom, co by se stalo, kdyby Kalvoda, tady je překlep, namísto do Norska odplul stejně jako Janderka do Indočíny. Dějiny nejsou a nebudou spravedlivé. To ale neznamená,
abychom za naší komunistickou minulostí udělali tlustou čáru. Nevěřím v tlusté čáry za minulostí, protože nefungují. Je povinností historické obce, aby veřejnosti předkládala naši nedávnou minulost bez pozlátka ideologie a ahistorismu. Jak pravil klasik, minulost je vždy před námi a kdo ji nezná, je nucen ji stále opakovat. Děkuji za vaši milou pozornost. Tak, dámy a pánové, děkuji za slovo. Vlastně součástí mého referátu je, jak si zhodnotit význam Josefa Kalvody z pohledu tedy právních dějin, nebo jaký vliv vlastně měl Josef Kalvoda, nebo jeho tvorba na současné vnímání především tedy takzvaného prozatímního státního zřízení v Londýně a takzvané Třetí republiky. Na začátek bych chtěl konstatovat, že to není problematika pouze historická, že to je problematika, která výrazným způsobem zasahuje i do současnosti, protože samozřejmě s legitimitou prozatímního státního zřízení jsou zpěty právní následky, které mají velký dopad do jak majetkoprávní oblasti, tak ale i do dalších oblastí aplikace práva. Opravdu i v roce 2023 se nejedná o pouhou minulost. Co je důležité, zaznělo tady několikrát slovo mainstream nebo nějaké mainstreamové vnímání, kterému se jaksi nehodí lidé jako Josef Kalvoda. V těchto oblastech já bych řekl, že jsou tři takové základní mainstreamové přístupy. První říká, že prozatímní státní zřízení v Londýně bylo zcela legitimní a bylo vlastně uznáno všemi důležitými subjekty a vycházelo z nějaké vůle národa, který v té době byl vlastně národem v okupované zemi protektorátu Čechy a Morava. Druhý, řekněme, mainstreamový přístup je, že vlastně jakousi politickou genialitou exilové vlády, exilového prozatímního státního zřízení v Londýně se podařilo takzvaně oduznat Mnichov, to znamená ta velká tragédie novodobých českých dějin, Mnichov 1938, vlastně už za války byla vyřešena tím, že všichni důležití aktéři jak si vzali zpět ať své vlastně schválení Mnichovské dohody nebo souhlas s následky Mnichovské dohody. A třetí, řekněme, taková ta mainstreamová teze je ta, že léta 1945 až 1948 byly dobou zcela demokratickou, dobou zcela úžasnou, na kterou se má navazovat a do které jsme se po roce 1989 velmi rádi vrátili. Co je důležité zdůraznit je to, že to nebyla teze pouze československých, následně českých historiků, právníků, politologů, kteří se tou problematikou zabývají, ale byla to vlastně i možná převládající, těžko se to kvantifikuje, ale velmi silná teze i velké části exilu, tedy osob, které odcházely po roce 1948 do toho svobodného světa a tam se dál zapojovali do aktivit exilových. Je to pochopitelné, v převážné míře to byly osobnosti, které tři roky v letech 1945 až 1948 vládly Československu v koalici jako koaliční partneři komunistické strany Československa jako koaliční partneři komunistů. Mnozí z nich vlastně spolupracovali s komunisty již za druhé světové války, minimálně od roku 1941 otevřeně, někteří z nich již od roku 1939 tajně a případně i v předchozích dobách. Jaké to má dopady, si dovolím ilustrovat rozhodnutím Ústavního soudu České republiky, který v nálezu publikovaném po číslo 55/1995 sbírky hovořil o takzvaných Benešových dekretech a legitimitě prozatímního státního zřízení a použil přitom takové termíny, jako že se jednalo o legitimní právní tvorbu z toho důvodu, že zatím stál, cituji, konsenz českého národa s hodnotovou i právní návazností na Masarykovu republiku. A vlastně právní věta závěr Ústavního soudu pak zní tak, že na prozatímní státní zřízení Československé republiky ustavené ve Velké Británii je nutno nahlížet jako na mezinárodně uznávaný legitimní ústavní orgán Československého státu, na jehož území okupovaném říšskou branou mocí byl nepřítelem znemožněn výkon svrchované státní moci Československé, pramenící z ústavní listiny ČSR uvozené ústavním zákonem číslo 121/1921 sbírky, jakož i z celého právního řádu Československé. Tento a další nálezy Ústavního soudu
Vychází i z toho, že v letech 1945 až 1948 došlo k ratihabici, došlo vlastně k jakémusi v uvozovkách zlegitimnění, zlegálnění, správnění té exilové normotvorby, což i někteří autoři, jako například profesor Karel Klíma, hodnotí, takže judikatura ústavního soudnictví České republiky, cituji, podává tedy jakousi autentickou interpretací období 1939 až 1945. Profesor Josef Kalvoda je jeden z těch, kteří vlastně vstoupili do těchto mainstreamových tezí a přinesli do nich něco jiného. Přinesli do nich to, že se ponořili do archivních materiálů, to, že začali zkoumat ty jednotlivé teze, ty jednotlivé floskule, zdali jsou pravdivé nebo nepravdivé, a dospěli k velmi zajímavým závěrům, že v podstatě ani jedna z těch tří tezí není úplně zcela pravdivá. To znamená, co se týče prozatímního státního zřízení, to jeho uznání ze strany, řekněme, bojujících velmocí v druhé světové válce nebylo vůbec jednoduché a ve výsledku v podstatě ani nebylo zcela rovnocené s ostatními exilovými reprezentacemi, včetně třeba reprezentace polské, která měla poměrně následně, řekněme, tragický osud z hlediska realpolitiky Sovětského svazu. Stejně tak, co se týče oduznání Mnichovské dohody, byl to také Josef Kalvoda, který v řadě polemických článků upozornil na to, že tento údajně velký úspěch exilového státního zřízení je nutno podrobit velice silné kritické reflexy, protože ve výsledku jediný, kdo opravdu zcela prohlásil Mnichovskou dohodu za zcela nulitní, byl Sovětský svaz, který se ale neúčastnil jednání v Mnichově, takže to pro něj samozřejmě nebyl žádný problém, aby to prohlásil za zcela nulitní akt. U Francie je to poměrně diskutabilní, protože vlastně za nulitní akt to označilo exilové vedení generála Charles de Gaulle, které mělo samo dost velký problém s uznáním své legitimity. A zcela nepravdivé je toto tvrzení ve vztahu k Velké Británii, která vlastně nikdy dodnes, nutno dodat, neustoupila z toho závěru, že Mnichovská dohoda byla platně uzavřený mezinárodní právní akt, který porušil až Adolf Hitler 15. respektive 14. března 1939 svým vlastně faktickým vojenským obsazením českých zemí a zřízením protektorátu Čechy a Morava. Co je zajímavé, na což také vlastně upozorňoval profesor Kalvoda, ani přístup Německa nebo respektive Němecek v té době nebyl úplně, k té Mnichovské dohodě nebyl také úplně jednoznačný. Dodneška Německo hovoří o Mnichovské dohodě jako zcela o nulitním paktu, ale vyvozuje z něj právní důsledky, například v oblasti státního občanství nebo v oblasti důchodového zabezpečení či sociálního zákonodárství, což je zcela výjimečné. A nedá se říct, že by existoval nějaký jiný takový nulitní akt, z kterého by se vyvozovaly právní důsledky. Takže i tuto věc se dá velmi jednoduše zpochybnit. A ta třetí teze, že léta 45 až 48 byla dobou svobody a demokracie, návratu předmnichovského ústavně právního i státního zřízení. Opět profesor Kalvoda velmi často polemizoval s vyznavači této teorie a argumentoval fakty, které i dnes nejsou úplně zdůrazňovány, a tedy tím, že vlastně se jednalo o tu skutečně limitovanou, omezenou, okleštěnou demokracii, kdy vlastně neexistovala opozice jako jakási definice demokratického státu, kdy vlastně mohly existovat pouze strany na legální platformě Národní fronty. Každý, kdo by odmítl podepsat zásady Národní fronty, které byly poměrně hodně politicky či ideologicky vyhraněné, včetně tedy vztahu třeba k Sovětskému svazu, tak neměl právo na politickou existenci, což vylučuje možnost, že by se jednalo o skutečně demokratické zřízení. Stejně tak zásadní majetkoprávní, ale i další zásahy, které nastaly po roce 1945, zcela ne doplňovali, ale zcela vyvraceli ten stávající ústavní pořádek té předmnichovské republiky, takže myslím, že směle můžeme hovořit o tom, že se jednalo o zcela tady diskontinuitní dobu s tou předmnichovskou republikou. Nemluvě o tom, že vlastně základní zásadou toho exilového státního zřízení bylo obnovení Československé republiky v předmnichovských hranicích, což tedy také padlo fakticky tím, že Sovětský svaz okupoval a fakticky si přivlastnil součást Československé předmnichovské republiky, tedy Podkarpatskou Rus, tak ani v této oblasti
se nedá hovořit o tom, že by se jednalo tedy o ryzí návaznost na předmnichovskou republiku. Role profesora Josefa Kalvody v této oblasti, myslím, byla velmi důležitá v tom, že přestože byl vystaven nátlaku řady svých oponentů, přestože se účastnil spousty určitě velmi nepříjemných polemik, tak opět necouvl z těch svých vlastně tezí, které měl ale podloženy konkrétními fakty, a naopak se ještě víc ponořil do konkrétních archivů, začal se věnovat konkrétním událostem a vyvracel jednu po druhé ty teze, které mu jeho oponenti, kteří vycházeli z nějakého toho, řekněme, obecného úzu, co se takzvaně všeobecně říká, nebo co ten mainstream říká, kterému předkládal. To si myslím, že je záležitost pro nás velmi inspirativní, protože i dnes jsme velmi často, bohužel tedy i nejenom v mediálním, ale i řekněme třeba v tom právním prostoru vystaveni tezím, které, na kterými žasneme, které nemají nic společného s fakticitou a vychází z nějakého obecného pocitu, takhle to přece nějak bylo. A tady si myslím, že právě profesor Kalvoda je pro nás taky velkou inspirací v tom, abychom opravdu všechno opírali pouze o to, co můžeme doložit. A ta tvrzení se snažili nějakým způsobem dokládat. Včera jsme na panelu, který probíhal v Chotěboři, se bavili o jednom velmi aktuálním případu, a to je vlastně rozhodnutí Senátu ústavního soudu, zjednoduším a to v té kauze lichtenštejnských restitucí, kde vlastně většinou dvou soudců či jednomu disentujícímu soudci došlo k rozhodnutí vlastně o neoprávněnosti požadavku knížecího rodu Lichtenštejnů, nebo respektive nadaci knížete Lichtenštejna, jak se to teď jmenuje, o návrat vlastně rodového majetku s tím, že ten soud vlastně neřešil konkrétně, zdali se vlastně ta rodina přihlásila někdy k německé národnosti, či nepřihlásila, ale postavil to všechno na, řekněme, té formální hranici 25. února 1948, která by údajně tím byla prolomena, aniž by tedy ale se zabýval tím, že řadě případů již ta hranice 25. února 1948 v jiných soudních rozhodnutích prolomena skutečně byla. Což z hlediska právní jistoty opravdu vyvolává velké otázky a velké diskuze. Poslední věc, kterou bych chtěl zdůraznit ve vztahu profesoru Kalvodovi a k jeho vnímání historie, je to, že připomněl některá jména, na která my dnes velmi rádi zapomínáme, protože se nám nehodí do nějakého toho výkladu dějin, řekněme. Připomněl jména třeba armádního generála Lva Prchaly, říkám armádního generála, i když tedy v českých poměrech se stále hovoří o tom, že se jedná o vojína, že byl velmi podivným tribunálem po roce 1945, který byl víceméně politickým degradován. On tak jenom pro zajímavost pak vlastně ve Velké Británii vysoudil tu generálskou hodnost v uvozovkách zpátky, prostě dosáhl konstatování britského soudu, že se jednalo o nelegitimní rozhodnutí, ale v českých poměrech se jedná o velmi zapomenutou postavu, přitom z hlediska toho exilu to byl jeden vlastně z prvních významných představitelů československého zahraničního odboje, který nebýt pádu Polska a dalších konsekvencí by velmi výrazně konkuroval ten tezím Edvarda Beneše. Byl to také vlastně první představitel československého exilu, který spochybnil pro sovětskou orientaci londýnského exilového zřízení a upozorňoval na možná rizika, ať již tedy obsažená v komunistickém světonázoru sovětských vůdců, tak i v imperiálních strategiích Stalina a jeho vrchušky. Stejně tak velice často Josef Kalvoda upozorňoval na postavu Štefana Osuského, další výrazné postavy, výrazného diplomata již první republiky a člověka, jehož vyslaneckou teorii vnímala Francie jako daleko legitimnější než vlastně to údajné velmi spochybňované prezidentství Edvarda Beneše v exilu. Těch jmen je samozřejmě daleko víc, já jsem naschvál zmínil jenom některá z nich. Je velmi důležité, aby v tom výkladu dějin, ať již právních, nebo těch obecných, té obecné historie, aby jsme neopomíjeli, nezapomínali na některé osobnosti a některé děje, aby se neopakovala kliše, aby nedocházelo k tomu, že od sebe jednotliví autoři opisují, aniž by si ověřovali daná fakta. V tomhle si myslím, že obrovský přínos Josefa Kalvody, jsem přesvědčen, že přínos stále inspirativní. Dnes a denně narážíme na to, že se vyskytují informace o tom, že nějaká událost v historii se udála nějakým způsobem,
a až po nějakém bližším ohledání té věci zjistíme, že to bylo třeba úplně jinak. Ta snaha objevit fakta, objevit důležitá jména a neopomíjet je velmi důležitá a já bych dodal úplně závěrem, že velmi důležité je neopomíjet i Josefa Kalvodu. Je velkým dluhem české historiografie, že to, co se nehodí, to, co nějakým způsobem nezapadá do nějakého schématu, tak se o tom nemluví. Je lepší, když se polemizuje s některými názory, když se o tom diskutuje, ale snaha opomenout názory nějaké významné osobnosti, protože se nehodí do nějakého výkladového schématu, je vždycky velmi špatná. A nikdy bychom ji neměli připustit, proto jsem velmi rád, že probíhá i tato konference. Myslím, že určitě ne poslední, můžu za Ústav pro studium totalitních režimů říct, že my budeme velmi rádi připomínat jak osobnost Josefa Kalvody, tak i jeho publikace. Máme to i v edičním plánu, že budeme vydávat knihy, které budou ještě více vlastně přibližovat názory Josefa Kalvody. A nejenom tedy Josefa Kalvody, ale i dalších osob, které, jak ukázal další vývoj, měly možná víc pravdy než ti mainstreamoví politici a než ty mainstreamové osobnosti a dneska jsou neprávem zapomenuti. Takže jsem rád, že Josefa Kalvody se to netýká a díky všem, kteří dneska včera dorazili, díky všem za to, že si můžeme připomenout takovou výraznou osobnost, jakou Josef Kalvoda nepochybně byl. Děkuji za pozornost. Vážené dámy a páni, kolegyně, kolegovia, jsem velmi rád, že sa tu odkryl aj pre mňa ako pre hostia zo Slovenska tento priestor a ja ako historik týmto sa cítim poctený a vzdávam, ja som povedal, hold tej pamiatke tohoto českého historika, ktorý veľmi otvorene vnímal veľmi zložité a komplikované slovenské dejiny. Takže myslím si, že patrí k málu českých osobností, ktorá bola naozaj otvorená týmto slovenským reáliám, ktoré sa ich snažila spoznať a pozrieť sa na ne aj inými očami, než teda bolo zvyknuté české prostredie, česká spoločnosť. Termín sovietizácia je v súčasnosti bežne používaný v historiografii, ale aj v iných spoločenských vedách. Jeho interpretácia sa však niekedy výrazne odlišuje. Pôvodne označoval zámer komunistov, bolševikov v Sovietskom zväze, rozšíriť revolúciu do sveta. Po druhej svetovej vojne označoval získanie závislosti stredovýchodnej Európy od Sovietskeho zväzu a tým spojené zavedenie nového politického a spoločenského poriadku. Zaujímavé sú odlišné významy termínu sovietizácia v jazykových slovníkoch súčasných. Napríklad slovník slovenského jazyka z roku 1968 označuje sovietizáciu ako zavádzanie sovietskeho systému. Akademický slovník cudzích slov z roku 2005 zase označuje sovietizáciu ako proces násilnej premeny politických, sociálnych, ekonomických a kultúrnych štruktúr podľa sovietského diktátu. Nazdávam sa, že bližšie skutočnosti je tá prvá definícia, pretože nemusí byť vyjadrené, či ide o násilnú alebo nenásilnú zmenu. To je vecou voľnej stratégie a taktiky, ale všeobecne o zmenu, sledujúcu zavedenie sovietského systému. Sovietizácia sa pomerne často interpretuje ako synonymum stalinizácie, čo možno označiť za neprípustné zúženie a tým aj skreslenie významu tohoto termínu. V historickom diskurze sa stalinizácia dáva dokonca do vzťahu s termínom amerikanizácia. Súvisí to s polarizáciou sveta po skončení druhej svetovej vojny a studenou vojnou. Tým sa evokuje dojem, že ide akoby o dva navzájom podmienené rovnocenné póly. Je to nepochybne nepochopenie sovietizácie ako systematického a cieľavedomého procesu, ktorý mal slúžiť víťazstvu myšlienky komunizmu na celom svete. Komunistická ideológia, šírená sovietským Ruskom, neskôr sovietským zväzom v podobe marxizmu-leninizmu, bola jednoznačne totalitná a expanzívna. Išlo o pokus vytvoriť spoločenský systém na úplne nových základoch. Týkalo sa to chápania človeka, spoločnosti, života a aj výrobných vzťahov. Malo ísť o akýsi zvrátený eschatologický pohľad na dejiny, ktorý sa maskoval vedeckými či pseudovedeckými poučkami, hlásajúcimi, že boli odhalené železné zákonitosti vývoja ľudskej spoločnosti. Sovietská stratégia šírenia revolúcie vytvorila akýsi univerzálny recept, použiteľný ktorýmkoľvek národom na svete. Prostriedky, ktoré viedli k dosiahnutiu vytúženej méty socializmu a komunizmu, boli akékoľvek. Od teróru a násilia, cez vojny a propagandu až po diplomatické rokovanie,
či priateľské stretnutia. Univerzálna internacionálna svetová ideológia marxizmu-leninizmu, riadená z Moskvy, nemala protiváhu v podobnej ideológii na Západe. Ona sama chápala svojho najväčšieho nepriateľa, kapitalistický imperializmus, ako organizovaný systém. V demokratickom svete to však ani možné nebolo, aby sa vytvorila takáto nejaká univerzálna ideológia. Komunistickú ideológiu možno chápať istým spôsobom ako pokus o integráciu a globalizáciu, vyrastajúci z negácie spoločenských pomerov 19. storočia a začiatku 20. storočia. Spoločenská nerovnosť, príkre sociálne rozdiely, vznik monopolov a prvá svetová vojna viedli k presvedčeniu, že svet ovláda imperializmus, proti ktorému treba postaviť hrádzu, útočnú ideológiu, nový, spravodlivý systém výroby a distribúcie statkov, ktorá ho demaskuje a nahradí. Marxizmus-leninizmus vznikol z negácie kapitalizmu, z jeho úplného hodnotového odmietnutia a z viery, že je možné vybudovať jeho protipól, ktorý vygeneruje nový typ socialistického, kolektívne mysliaceho človeka, nepoznajúceho biedu a zaostalosť. Kritika kapitalizmu a jeho hodnotového systému nebola ničím výnimočným v 19. či 20. storočí. A to nielen zo strany marxizmu. Marxizmus-leninizmus je však pokusom priniesť zmenu za každú cenu a za akýchkoľvek obetí. Ideologická zrážka, ktorú priniesol, je svedectvom krízy hodnotového systému globalizujúceho sa a sekularizujúceho sa sveta. Je výrazom úzkosti a zúfalstva hľadania ľudstva. Jozef Kalvoda prispel svojim dielom k hlbšiemu poznaniu problematiky sovietizácie. Zameral sa na problematiku sovietizácie Československa, na otázky sovietskej stratégie a miesto a úlohu Československa v tejto stratégii. Kalvoda patril k tým osobnostiam, ktoré museli opustiť svoju vlast a odísť v roku 1948 do exilu, ktoré si odnášali negatívnu skúsenosť v konfrontácii s agresívnym nástupom komunistov, ale na druhej strane dostali možnosť hĺbšie reflexie, možnosť nazerať na veci zvonka, z nadhľadu, z perspektívy medzinárodného pohľadu a vzťahov. Kalvoda túto možnosť využil, o čom svedčí jeho bohaté dielo. Aby sme lepšie pochopili Kalvodové východiska a postoje, je dôležité uviesť, že bol praktizujúci veriaci katolík. Ako sa sám vyjadril, citujem, poneváč pravda je pro badatele tou nejvyšší hodnotou, má badatel právo a povinnosť je hledat a dávať i do souvislosti s inými pravdami. Pravda není zcela samozřejmá. Musí se hledat a nacházet. Koniec citátu. Práve u Kalvodu ide o to úprimné hľadanie pravdy. To hľadačstvo. O poctivý realistický pohľad bez zbytočného pátosu o odkrývanie tabuizovaných či zastieraných tém. To však prinášalo narušenie konvenčných či konjunkturálnych pohľadov, z ktorých sa stávali a stali stereotypy. Kalvoda sa nekonfrontuje len s názormi komunistických ideológov a historikov, ale v otázke sovietizácie Československa hľadá jej hĺbšie príčiny v postojoch niektorých politických osobností, a to ešte pred vznikom tohoto štátneho útvaru. Kladie si celkom oprávnene otázku, či mohol byť bolševizmus porazený s pomocou československých légií ešte skôr, ako si stačil upevniť svoju moc v sovietskom Rusku. Poukazuje na postoj predsedu Československej národnej rady Tomáša Garrigua Masaryka, hlavu Československého zahraničného odboja, ktorý zastával neutrálny postoj voči bolševikom, prípadne zastával názor, že sa s nimi dá jednať a dohodnúť a bol proti využitiu légií, aby sa spojili s vlasteneckými ruskými silami a zlikvidovali ozbrojenú moc bolševikov. V roku 1919 už mali bolševici moc pevnejšie v rukách a dostatok vyškolených agitátorov, ktorých vysielali do celej Európy a aj ďalej do sveta, aby vykonávali svoju prácu. Práve tu, v tejto osudnej kalkulácii Masaryka, sú podľa Kalvodu ukryté zárodky budúcej tragédie, ktorá sa stala signifikantným znakom a nepriamo aj jedným zo zdrojov budúcej sovietizácie Československa tak, ako prebehla. Ide o principiálny postoj, či bolševikov tolerovať a či s nimi spolupracovať, ak by z toho mohol vyplynúť aj nejaký prospech pre národ či štát. Tolerantný prístup k bolševikom a spolupráca s nimi v nádeji, že niekedy sa zdemokratizujú, bola nebezpečnou hrou s ilúziou.
Zastával ju aj minister zahraničných vecí a neskorší prezident Československa Edvard Beneš. Kalvoda vystupuje pri interpretácii tohoto problému z hodnotových pozícií, odmietajúcich politický pragmatizmus ako najvyššiu axiomu konania politika. Bolševizmus chápe ako od základu pomylenú ideológiu, ktorá prijíma ako prirodzené násilie a oberá ľudskú osobu o jej práva a dôstojnosť. Na tomto mieste si musíme uvedomiť, že Masaryk s Benešom odmietali bolševizmus a vnútorne sa s ním nestotožňovali, ale videli v ňom veľký mocenský potenciál, silu, s ktorou treba rátať. Navyše sa domnievali, že vychádza z humanitného ideálu, čo legitimizovalo jeho existenciu. Nebolo by správnym postojom historika určenie viny Masaryka či Beneša za neskôršej sovietizácii, ale skôr by malo ísť o odhalenie a odhadnutie spôsobu myslenia, ktorý túto sovietizáciu uľahčil a urýchlil. Nazdávam sa, že Kalvoda vystihol podstatu tohto omylu aj v geopolitickom uvažovaní Beneša, ktorý sa nazdával, že Československo leží medzi Východom a Západom a môže byť medzi nimi mostom či sprostredkovateľom. Reálne však Československo ležalo medzi Nemeckom a Sovietským zväzom. Beneš sa pozeral na otázku Ruska a bolševizmu optikou nemeckej otázky, ako to Kalvoda veľmi presne vystihol. Pre Československo ako spojenca Francúzska bolo dôležité, aby sa porazené Nemecko nespojilo s izolovaným bolševickým Ruskom. Beneš sa obával akéhokoľvek zblíženia týchto dvoch mocností a považoval ho za nevýhodné a nebezpečné pre Československo. Pritom silné Nemecko vnímal ako bezprostrednejšiu a závaznejšiu hrozbu ako bolševizmus. Bol ochotný a pripravený nájsť modus vivendi so Sovietským zväzom preto, aby dosiahol oddelenie Nemecka od Ruska a naopak zapojil Rusko do aliančných vzťahov s Francúzskom. Tu siahajú korene jeho vízie Československa ako mostu medzi Východom a Západom. Beneš hral vysokú hru. Veril, že existenciu štátu a jeho perspektívu zabezpečí prednostne výhodnými zahraničnými aliančnými zväzkami. Veril v perspektívu spoločnosti národov a vo veľmocenskú autoritu Francúzska. Chcel, aby bolo Československo vzorovou demokratickou krajinou v Strednej Európe s výsostným postavením. Jeho tolerantná politika k Sovietom narážala na odpor Maďarska a Poľska. Stredná Európa po roku 1918 mohla prežiť v pozícii medzi Sovietským zväzom a Nemeckom iba v definovaní spoločných záujmov štátov, ktoré ju tvorili. K definovaniu takéhoto integrujúceho záujmu nedošlo. Stredoeurópske štáty si naplno žili svoj sen o suverenite po dezintegrácii rakúsko-uhorskej monarchie a každý z nich sa cítil tým určujúcim faktorom, pričom suseda považoval za hrozbu a nebezpečenstvo. Rozdrobená stredná Európa sa nedokázala dorozumieť a netvorila tak bariéru voči mocenskému tlaku zo strany Sovietskeho zväzu či nacistického Nemecka. To si veľmi dobre uvedomoval Milan Hodža, no ten ako premiér a v krátkej dobe aj zastupujúci minister zahraničných vecí nestačil realizovať projekt Dunajskej federácie. Vlastne v tom čase, keď stál z jednej strany Hitler a z druhej Stalin, bolo na tento projekt už neskoro. Zmeškali sa dôležité 20. roky. Beneš, rozvídajúci ďalej svoju víziu východozápadnej spolupráce, privítal podpísanie francúzsko-sovietskej spojeneckej zmluvy z roku 1935 a pokúsil sa o bližšie vzťahy so Sovietským zväzom, čo dospelo do uzavretia Československo-sovietskej spojeneckej zmluvy. Komunizmus sa tak stával v podmienkach Československa stráviteľnejší. S komunistov, ktorí sa ešte v 20. rokoch nevedeli prísť na meno Československej republike, sa stali zrazu lojálni vlastenci, ktorí odovzdávali svoje hlasy v prezidentskej voľbe v roku 1935 Benešovi. Mníchovská dohoda štyroch veľmocí z roku 1938 výrazne oslabila Benešovu pôvodnú dôveru vo Francúzsko. Preto kalkuloval so Sovietským zväzom ako silnou veľmocou, o ktorej by sa Československo v budúcnosti mohlo oprieť, ktorá by zabezpečila jeho hranice a existenciu. K tomuto presvedčeniu ho istotne viedla aj skutočnosť existencie samostatného Slovenska. Nemecko-sovietský pakt z roku 1939 sa zdal byť hrobom Benešových nádejí, no on pevne veril, že je dočasný a že skôr či neskôr dôjde medzi oboma veľmocami k vojne.
Beneš sa systematicky pokúšal od roku 1940 nadviazať spravodajské a diplomatické styky so Sovietmi, ako odhaľuje aj Kalboda. Jeho kalkulácie vyšli. Vojna medzi Sovietmi a Nemeckom vypukla v roku 1941. Nasledovalo sovietske diplomatické uznanie československej exilovej vlády v Londýne a ďalšie zbližovanie. Koniec spoločnej polsko-československej koncepcie federácie či konfederácie, prípadne širšie federácie Strednej Európy, sa mohol stať poučením z expanzie nacistického Nemecka a vôbec vzniku druhej svetovej vojny. Beneš ho prijímal formálne, tento koncept, neveril mu. Bol poučený Mníchovom, ktorý v ňom vytvoril komplex sklamania a to pomohlo nasmerovať ho viac k Sovietom. Sám sa iniciatívne pričinil o uzavretie kľúčovej dohody o priateľstve, vzájomnej pomoci a povojnovej spolupráci medzi Československou exilovou vládou a sovietskou vládou 12. decembra 1943 na 20 rokov, hoci mu k tomu chýbal mandát. Touto zmluvou Beneš definitívne prekročil svoj Rubikon a vsadil na jednu, podľa neho najistejšiu a najsilnejšiu sovietskú kartu. Legalizoval ako prvý významnejší stredoeurópsky politik sovietskú prítomnosť v Strednej Európe a vedome limitoval suverenitu budúcej Československej republiky. Beneš verejne po roku 1945 vyhlasoval, že nedôjde k sovietizácii Strednej Európy. Ako píše Kalvoda, citujem, jeho pýcha mu znemožnila, aby sám sebe videl očima druhých, napríklad očima Sovietu a československých komunistů, pro které byl pouze jejich malobužuázním přísluhovačem. Koniec citátu. Beneš sa musel utešovať predpokladom, že situáciu má pod kontrolou a že sa vyvíja podľa jeho predstav. Musel však žiť v nepríjemným pocitom, že predstavenina je použiteľný na istý čas a on sám rozhodne, ako dlho taktika vydrží v záujme cieľov sovietskej stratégie. Kalvoda poukazuje na stav Benešovho myslenia, ktoré charakterizovala vnútorná, no vo svojej podstate neprekonateľná dilema, ktorú napokon vždy riešil v prospech pravdy, v úvodzovkách, politického pragmatizmu a súčinnosti so Sovietmi. Pri jednej príležitosti v júni 1945 Beneš svojmu priaznivcovi Ivanovi Herbenovi povedal, že má doklady, ktoré dokazujú obajakosť Sovietov a československých komunistov, podľa ktorých bol Sovietsky zväz ako jediný pripravený pred Mníchovom pomôcť Československu. Keď sa ho Herben opýtal, prečo tie dokumenty nezverejní, Beneš zrazu akoby vytriezvel a povedal mu. Víte, kolego, to je pravda absolútní, ale pravda politická je iná, proto zatím nemohu. Zvíťazil teda opäť u Beneša politický pragmatizmus ako metóda myslenia a konania, ako axioma. Stalin Beneša vydieral slovenskou otázkou, keď ju vycítil ako jeho slabú stránku. Slovensko od roku 1939 existovalo ako samostatný štát pod kuratelou nacistického Nemecka, no dokázalo žiť vlastným štátnym životom. Slovenskí komunisti razili koncepciu sovietskeho Slovenska ako súčasti Sovietskeho zväzu. O osobitosti slovenského národa boli v kruhu Benešovho odboja stále pochybnosti. Idea jednotného československého národa sa ukazovala stále ako príliš silne zakorenená. Beneš ju dokonca charakterizoval ako svoje vedecké presvedčenie. To bol dogmatický princíp, ktorý Sovieti vo svojej taktike dokázali využiť na to, aby dosiahli ciele vytýčené svojou stratégiou. Ak Benešovci chceli dosiahnuť, aby sa slovenská otázka stala vnútornou otázkou obnoveného Československa, mohlo sa im to podariť len so súhlasom Sovietov, na ktorých vsadili, ktorých armáda mala vykonať úlohu osloboditeľa. Podpisom Československo-sovietskej zmluvy z 12. decembra 1943 sa to potvrdilo. Stalin v rozhovore s Benešom 18. decembra, teda iba pár dní po uzavretí tejto zmluvy, zdôraznil pred Benešom. Citujem. Slovensko nesmie pomýšľať na to, že sa osamostatní. Patrí do Československa. To sú Stalinové slova. Boli to jasné slova, ale sovietská taktika v záujme cieľovej stratégie mohla ukázať aj inú tvár. Kalvoda správne zdôrazňuje, že sovietská strana používala slovenskú otázku ako hrozbu i ako úplatok. Spoločný postup Benešovcov a Stalina v slovenskej otázke sa prejavil v postoji k povstaniu na Slovensku v roku 1944. Obidve strany nemali veľký záujem podporiť jeho prípravy a ani to, aby bolo úspešné. Medzi Benešom a Stalinom bolo už všetko dohodnuté a povstanie na Slovensku prinášalo len zbytočné komplikácie.
Preto bolo odsúdené od začiatku na neúspech. Projekt obnoveného Československa sa pre sovietske záujmy v strednej Európe ukázal perspektívny a výhodný. Sovietský zväz sa tak mohol pasovať do úlohy hlavného spojenca a geografického suseda Československa. Benešovi vážnejší oponenti, zhodou okolností alebo zákonite, to boli väčšinou Slováci, Štefan Osusky, Milan Hoďa či Peter Prídavok, odsudzovali orientáciu na sovietský zväz a odmietali zmluvu z 12. decembra 1943, ktorú chápali ako zradu na strednej Európe, demokracii a federalistickej myšlienke. Vedeli, že obnovenie Československa pod taktovkou Benešovcov a komunistov bude nevýhodné nielen pre Slovensko, ale aj pre koncept Stredoeurópskej federácie či konfederácie. Beneš svojou ústretovou politikou súhlasil s vládnym programom, ktorý navrhli československí komunisti v Moskve. Znamenalo to vytvorenie systému Národného frontu, ktorý vylúčil akúkoľvek politickú opozíciu, ale vlastne zakázal pôsobenie pravicových či konzervatívne orientovaných politických strán. Vytvoril kolektívnu, alebo uzákonil kolektívnu vinu menšín, osobitne nemecké menšiny, určené na vysťahovanie. Beneš tak svojou autoritou ako politik, hlasiaci sa v minulosti k parlamentnej demokracii, poskytoval krytie sovietským strategickým cieľom ovládnutia tohto priestoru. Spoločný postup českých a slovenských komunistov s českými občianskými stranami mal vytvoriť novú kvalitu politiky, no reálne priniesol legitimizáciu komunistickej politiky a poskytol čas pre prenikanie do rozhodujúcich pozícií v štáte a prípravu na vhodný okamih úplného prevzatia moci. České občianske strany nedokázali hrať aspoň dištančnú úlohu voči komunistom. Boli pasívnou súčasťou politického systému, príveskom, ktorý ich umrtvil. Navyše spoločným postupom proti Slovenskej demokratickej strane, ktorá zvíťazila v parlamentných voľbách v roku 1946, vlastne pomáhali komunistom upevniť si pozície na Slovensku. Takýto postup voči neposlušnému Slovensku vyhovoval samozrejme, že Moskve. Február 1948 bol logickým vyústením politiky pragmatizmu a naviazania na jednu mocnosť v národnom a štátnom záujme. Kalvoda v tejto súvislosti hodnotí Benešovú politiku súladu s Moskvou a domácimi komunistami ako, citujem, neosvícený či nesprávne chápaný národný zájem. Beneš sa aj v rozhodujúcich chvíľach februára 1948 pridržiaval svojho pragmaticko-politického kréda. Nepôjdem proti komunistom. Československo hralo dôležitú úlohu v sovietskej stratégii. Sovietský zväz mohol poukazovať na to, že v Československu sa občania v parlamentných voľbách v roku 1946 rozhodli väčšinou hlasov pre komunistickú stranu. Týka sa to teda tej českej časti štátu, pričom sovietske vojska opustili Československo v decembri 1945 roku. Československo teda plnilo úlohu akejsi výkladnej skrine Sovietskeho zväzu v juhovýchodnej Európe. Stalo sa, ako zdôrazňuje Kalvoda, dôležitým modelom pri presadzovaní sovietskej stratégie vo sfére, kde sa ukazovalo na pokojný prechod pri prevzatí moci v štáte komunistami. Československo neplnilo iba propagačnú úlohu vzorového spojeneckého štátu, ale aj dôležitej základne pre expanziu medzinárodného komunistického hnutia vo svete. Išlo o pomoc dodávka zbraní, hospodársku a technickú pomoc, ale aj ideologickú pomoc pre komunistické kádre. Ďakujem pekne za pozornosť. Já bych jenom připomněl z Geneze Československa pana profesora Kalvody tu zmínku, jak Štefánik vyrazil za legionářema, že jim bude velet a zlikviduje bolševiky. Oni byli bez důstojníků, bez zbraní a s maršálem Kolčakem by to dokázali vymyslit i z Moskvy. A Masaryk se ozval, odvolal ho, že nebudeme zasahovat do vnitřních záležitostí cizí země. Kolčáka potom legionáři odezdali Rusům a ten před popravou prohlásil česky sabaky. Čeho sabaky. Právě. Potom legionáři taky něco nakradli, vrátili se a založili Libiobanku. Ne? Tak o té minulosti hodně nevíme. Dobře, to byla glosa. Ano. Tak, ještě nějaká připomínka nebo dotaz? Já bych chtěl zeptat. Pana náměstka, je. Já jsem vzadu. Hodněkrát použil ten pojem mainstream. Všichni tušíme, co to je. Já bych rád věděl, kdyby se pokusil, já neříkám, že se jmenoval,
Ale jak to vzniká, co to je, je to vždycky, co je to? Existuje taková, rád to používám, rádový definice národa, velké společenství lidí, kteří se tichou dohodou, které příběhy si budou vyprávět. A zároveň se tichou dohodou rozhodnou, které příběhy si vyprávět nebudou. A ten mainstream je asi to jádro té dohody. Ale co, jak to, je to vždycky je mainstream, je to průměr. Já vím, že tady dneska je mainstream, já bych si to netroufl určovat, ale zkuste na to trošku ještě zaimprovizovat. Na no, ten pojem. Vy jste, pane docente, už to trošku naznačil, jo? Že to jsou možná takové příhody, to, jak se domluví určitá skupina lidí, které příběhy se bude říkat. Já možná na to zkusím odpovědět osobní příhodou. Psal se rok 2011, tuším, a probíhala velmi zajímavá konference o druhé světové válce, kde jeden velice uznávaný akademik, když jsme se bavili s kolegou o těch méně známých věcech týkajících se druhé světové války, tak ten velmi, velmi známý akademik říká, to, co všechno říkáte, je pravda, ale my jsme se dohodli většinově, že to používat nebudeme. A já jsem tehdy říkal, jak my jsme se dohodli, kdo se dohodl, říkal, no je to jako v té odborné komunitě, jsme se všichni zhodli, že to také víme, ale že tyhle argumenty používat nebudeme. Protože by to mohlo narušit, a to je hrozně zajímavá věta, základní pilíře, na kterých stojí česká státnost. A to je právě to, co si myslím, že bychom nikdy připustit neměli, aby vznikaly nějaké národní mýty, z kterých se stanou údajné pilíře. On profesor Kalvoda velmi často citoval, nevím, jestli byl první Štefan Osusky, kdo to použil, tu krásnou větu, že na lži se budoucnost národa stavět nedá. A to si myslím, že bychom vždycky měli nějakým způsobem držet. Nestavit se na mýty, demýtizovat, snažit se prostě ty věci mít podložené, ale nemít ty kodifikované pravdy, na kterých se někdo někdy někde zhodl, třeba i z nějakých účelových důvodů. Jo, je to to kalvodovské padni komu padni, ať je to prostě vynikající prezident, zakladatel státu, ať je to vysoce postavený politik, vědec, kdokoliv, každý má svůj životní příběh a měl by být vyložen pravdivě, nic nezakrývat. A myslím, že díky tomu, že se ty jednotlivé příběhy vyloží ve své celistvosti, nic se nezakryje, takže to bude mnohdy i z nás pochopitelnější nám lidem chybujícím, kteří taky žijeme své vlastní životní příběhy. Určitě to nesníží třeba vážnost významných osobností českých dějin, pokud z jejich životů nebudeme vymazávat určité části nebo názory. A třeba to, o čem se bavíme dnes, o té sovětizaci, o vlivu prezidenta Beneše na válečný a poválečný vývoj, ono bez toho, aby se ten příběh pověděl celý, tak se to ani nedá pochopit. Proč člověk, který byl označován za bytostného demokrata, za vlastně dědice prezidenta Masaryka, zakladatele svobodného demokratického státu, který ve své době byl jediný, možná ve střední východní Evropě, kde fungovala parlamentní demokracie, i když možná kyvadlo bylo zaseknuto, ale fungovala, tak že se z něj stal někdo, kdo začal hovořit o tom, že třeba omezovat počty politických stran, některé vůbec nepřipustí do politické soutěže. Tak když ten příběh nepovíme celý, mnichovské trauma, sovětský přístup, Benešovi, jeho vítání v Kremlu a podobně, tak velmi těžko pochopíme celý ten příběh a zase myslím, každé připodobnění je prostě samozřejmě trošku falešné, ale ono pak, když se bavíme i o současnosti, o vztahu některých politiků k diktátorům, tak nám to přijde hodně povědomé, když se bavíme o příběhu Edvarda Beneše, jak je možné, že řada vysoce postavených politiků tak dlouho podporovala prezidenta Putina nebo je fascinována panem generálním tajemníkem si Pekingu, že je schopná s nimi spolupracovat a vyzývat ke spolupráci s nimi. Když to pak zařadíme do kontextu toho jejich životního příběhu, co třeba zažívají nebo zažívali v Americe nebo v západní Evropě a co zažívali těch diktátorů, tak to třeba pochopíme a víc možná pochopíme i to osobní selhání, nebo jak to nazvat, osobní chování. Možná bychom to nehodnotili prezidenta Beneše a jeho přístup k oběma diktátorům 20. století, k Hitlerovi a ke Stalinovi.
Takže vy jste byl šťastný svědek toho, že přímo říkali, jak jsme se dohodli, jo? Přesně tak. A to musí souviset se strukturou těch institucí dělecí. A tady je o to, jak mohou vznikat nezávislé ústavy, že se taky vznikly ze zákona. Vy taky se tam bojujete o mainstream, nebo nebojujete? O život. My tam... My tam bojujeme... Já nevím, já se ptám. Ne, já řeknu bonmot. Hodně, vlastně náš ředitel, že docent Kudrna je známý tím, že kromě Indočíny, Lecu Areál a podobně se zabývá undergroundem a jeho vlivem na politický vývoj v Československu po roce 1968. Dobře. Já bych řekl, že ve srovnání s tím, co teď je třeba mainstream v té historické obci, dobře, takže z každého undergroundu se jenom může stát mainstream. Dobrý, děkuji. Já bych si snad jenom k tomu dovolil takové drobné doplnění, že dneska často slýcháme nahrazení pojmu diskuze pojmem diskurs. A ten diskurs to je takový zvláštní pojem, který si těžko pod ním něco představit, ale v podstatě bych řekl, že to trošku odpovídá tomu, co říkal pan doktor, že je to jakási forma mainstreamu a kdo nejde s námi, jde proti nám. Udržet žádný a kdo kurs, má jiný názor, než je ten diskurs domluvený, tak ztrácí legitimitu tento názor vyslovit nebo i s tím názorem nějak přijít do společné debaty. Jo. Když někdo řekne diskurs, tak by měl vysvětlit, proč mu nestačí slovo diskuze. Ano, ano. To přesně to jsem chtěl říct. Kurs se musí držet. Nebo taky tak by to šlo. Ne, bylo to s pánem ještě. Je tak pan Macháček ještě. Malý doplněk. Mě tady trošku chybělo, bylo to řečeno hodně o Kalvodovi a o Benešovi, ale mě tam chybí jeden takový drobný detail. Já furt mám v sobě takový ty omluvenky, který Beneš dostává pořád a chudák malej nemocnej. Ale tady vůbec nezaznělo, že on začal s tím zlobením už v roce 35, to tady ještě nepadlo. Nepadlo. Ne, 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 ne. Beneš dostal přeci Sovětský svaz do Společnosti národů. To bylo sakra důležitá věc. On se přimluvil, jako to, že Sověti se stali členy Společnosti národů, to byla Benešova zásluha. On tam fungoval, to bylo, tuším, ve Švýcarsku, že jo, v Ženevě. To se odehrálo v Ženevě a to už se odkopal, podle mě. To podle mě byl první krok, to bylo ještě za Masarykova života. A Masaryk to připustil, už měl Beneš navrch a už tohle to zavánělo tendencí, takže omlouvat Beneše z nějakých objektivních pohnutek k tomu přilnutí se k tomu východnímu Dubisku, já bych tak tolerantní nebyl k němu. Tak to jenom doplním. Asi tak. V Le Figaro vyšla karikatura Král Kasína Monte Carlo. Edvard Beneš rozsoukal tuším asi 6,5 milionů amerických dolarů darů králu na vznik Československa pod záminkou Miláka od Masaryka, a že je rozmnoží. Utratili. A chtěl to vědět Štefánik a tam prý údajně začala ta snaha nenávist Beneše, Štefánika musím zničit. On chtěl vědět, jak to bylo s těma penězi. A je to zarekomentovaní ty lidi, co byli u toho sestřeného letadla, jak byli postupně likvidovaní a poslední skončili v 50. letech v kriminálu. Čili to sestřené letadla je velmi vysoce pravděpodobné. Že to nebyla náhoda. To bych krátce jenom okomentoval, že tady bychom se museli ptát po pramenech a po věce. Musíme o tom mluvit, teda pokud bychom o tom měli mluvit, tak o věcech, rozlišit věci, které se dají ověřit a které se nedají ověřit. Karikatura existuje. Karikatura je jedna věc a historická skutečnost je druhá věc, která je založena na faktografii. K tomu roku 1935 tam je důležitá ještě ta okolnost, že to zvolení prezidenta Beneše, tak to bylo umožněno také tím, že pro něj volili komunisti. A tím pádem vlastně ti komunisti získali jakousi
legitimitu jako konstruktivního činitele, že? A získali si tím dlouhodobě jak Beneše, tak vůbec ty takzvané demokraty, kterým pak nevadilo, že ta demokracie po roce 1945 byla omezena. Že do té doby přece komunisté byli považováni za nelegitimní a za tedy něco totalitního. To se změnilo v tom roce 1935 a bohužel jako Beneš vlastně se jim obtěčoval, že to je třeba říct. Ano, tady to bych si dovolil doplnit vlastně jenom tím, že v tom roce 35 před volbou byl Beneš, byl Gottwald v ilegalitě, nejdřív krátce v ilegalitě a potom utekl do Moskvy vlastně před policejním stíháním a Beneš přislíbil teda těm komunistům amnestii, kteří byli v Moskvě v exilu vlastně tehdy, v uvozovkách, to byl exil v uvozovkách teda. Takže to jenom na doplnění vlastně. Tam měl velkou šanci profesor Němec stát se prezidentem. A Beneš vyvinul neskutečný úsilí, aby ho zdiskreditoval a rozvolil sám prezident. To je, ano, to je samozřejmě ta prezidentská volba, to je složitý problém na vysvětlení, ale je to, myslím, že už všeobecně známo, všechny ty faktory, které hrály pro zvolení Beneše. Já myslím, že Benešovo prokletí bylo to, že si věřil, že je věden. A kdo si myslí, že poznal zákony dějin, tak je definitivně ztracen. A Beneš si to zatraceně pevně myslel. A historik by neměl říkat, že je vědec, je historik. A vědec je něco úplně jiného, tam jsou opravdu zákony ve vědě. A myslí se tím asi přírodní vědy. My právníci, historikové, nejsme vědci. Nejsme vědci. Souhlasím bych s vámi v tom Benešovu prokletí, naprosto souhlasím. A ještě bych to posunul trošku dál, že dalším jeho prokletím, že v důsledku toho, co jste řekl, si myslel, že je vyvolen, aby vedl český národ. A to bylo prokletí, na který potom ten český národ doplatil. Páteční si vzpomínají, když přišel na zahradu do Vinohradské vily Masaryka Beneš. V obou případech to vlastně skončilo. Když přišel Masaryk, tak se flašky dávaly pod větve smrku. Když přišel Beneš, tak se ho úslužně zeptali na nějakou otázku a on říkal, za prvé, za druhé, za 19. A debata žádná, mrtvo. On měl všechny argumenty spočítané. Vědec. No. Souhlasíme. Já bych se ještě zeptal pana profesora, jestli nechcete nějak okomentovat třeba s tím rokem 35. Tak je to byla zajímavých podnětů. Tam treba vlastně si uvědomit, že jaká byla situace vo Francouzsku, která vlastně Benešovi umožňovala tímto směrem konat, že Francouzsko išlo vlastně doleva, že tam potom byla ta vláda Ludového frontu a tak dále. To všechno vlastně způsobovalo potom španělská vojna občanská. Jednoducho ta Evropa se jako keby polarizovala a skutočne Beneš len budú presvedčenie, že Soviety sa budú demokratizovať, že sa to vlastne nejakým spôsobom prepojí. Bola tam tá koncepcia kolektívnej bezpečnosti. Louis Barthou, vlastne minister zahraničných vecí Francúzska, ktorý bol potom obeťou atentátu v Marseille v 34. roku. A vlastne torzo tej kolektívnej bezpečnosti už bola tá lynčná zmluva medzi Francúzskom a Sovietským zväzom a Československom a Sovietským zväzom. Takže Karl Schwarzenberg nazval Beneše válečným zločincem, který měl být před Nürnberským tribunálem. No jo, těkáme, ale kdo opravdu nebyl vědec, byl Štefánik. To opravdu nebyl vědec. A když se ti dva lidé setkali, to muselo být strašný. A oni se moc nesetkali. No málo. No a keď se srdce, tak to iskrylo. Oni se moc nesetkali. Oni to byli spolutvůrci egoismu, oba. Všechno svědčí proto, že to letadlo bylo sestřeleno akorát všechny psychologické a akorát důkazy nejsou. Nie sú důkazy, ale napríklad, keď si pozriete dobovú tlač, a to aj tlač vládnych strán, napríklad agrárnikov na Slovensku, Slovenský denník, tak tam sú svedectvá uverejnené vojakov, ktorí tvrdili, že strieľali na to lietadlo. A to bol vládny denník, čiže nebolo to nejaký skutkodácky. Na maďarské, no, a pak to nebyla atentát. To je otázka, že či išlo o omyl, či to bolo maďarské lietadlo, ale keby to bolo maďarské lietadlo, tak by to určite zaevidovali aj inde. A
Já jsem tedy narazil v jednom exilovém časopise z počátku 50. let, který se jmenoval Bohemia, vycházel v Mnichově, tak tam bylo jakési svědectví ve dvou odstavcích, koho syn, už si nevzpomínám na jméno a ani na podrobnosti, který taky jako dokládal, že letadlo bylo sestřeleno, ale samozřejmě je to další věc, kde neexistují důkazy a už se takového neobjeví. Občas se to mimo mainstream a mimo diskurs někde připomene, ale nelze o tom mluvit samozřejmě jako o součásti historie. Já jsem přesvědčený, že určitě ten podnět nevyšel ani od Masaryka, ani od Beneša, to jsem 100% přesvědčený, hoci jim to mohlo vyhovovat, lebo kladli si otázku, že čo so Štefánikom urobí, keď se vrátí do Československa minister vojny. Ano, tak to bylo velmi prechodná funkcia, kterou mu chceli vlastně dať a kterou chceli odmeniť. Minister zahraničí věci vlastně už bol Beneš, čiže tam tiež pre Štefánikova cesta neviedla, takže čo s ním teda, takže to vlastně jim vyhovovalo, hej. Masaryk dokonca písal, že čo s tým dráteničkem budeme dělat, to písal inovatívny Markovičovi, takže nebol si istý, tak to vlastně spadlo, ale kdo potom mohol mať záujem na tom, aby to lietadlo, bola to zrejme spravodajská služba francúzska, armádna, ktorá je pripravovala vlastne pristávaciu plochu toho lietadla, ak niekto, áno. Lebo Francúzom sa Štefánik prestával páčiť. Nielen preto, že mal snúbenku Giuliani Benzoni, čo bola vlastne Talianka, Markíza a tak ďalej, ale viete, že v Československu boli dve misie vojenské, francúzska a italianská. A ktorá z nich teda mala formovať budúcu Československú armádu? Čiže Štefánik toho veľa vedel, do hlavici bol zasvietených a ak niekto mohol mať záujem, tak podľa mňa cesta vedie asi týmto smerom. Já ještě doplnil, trošku se tady nemluvilo o tom, že Masaryk s Benešem ještě docela vtipně se zbavili pana Dyricha, že vidí, oni byli silná trojka s Dyrichem a tam se museli o to snažit sami, tady u toho Štefánika to měli jednodušší. Ale Slováci mají rádi, vadili jim už Dyrich, to, ten byl starý a mimo, já myslím, ale Slováci mají rádi ten pocit, že se zabili jim Štefánik. To je naše ego národné, áno. A nikdy se toho nepustí. Ešte možno zaujímavá analogia, prepáč ešte, Beneš a Tiso. Mám taký článok vlastne rozpracovaný o tomto, lebo prvý, ktorý použil otázku menšieho zla, menšie zlo, bol Beneš. Prvý, keď sa stretol s tými československými generálmi v septembri 1938 a povedal, vysvetloval im, že prečo nemôže bojovať, tak vlastne v tom prejave povedal, že je to menšie zlo, že my zachránime ľudí, keď nebudeme bojovať. A tá politika menšieho zla, vlastně Tiso bol len pokračovaním alebo vyústením tej Benešovej politiky menšieho zla. Včera som vlastne tej diskusii povedal, keď Tiso predniesol svoju obhajovaciu reč pred Národným súdom, tak povedal, že on sa odčil do Prahy politike. On nebol rodinný politik a bol blízky človek Beneša. Tiso bol vlastne to československé krídlo umiernené v rámci ľudovej strany, ktoré komunikovalo stále s Benešom. Čiže on sa učil tú politiku, tie zásady, pragmatizmu v podstate u Beneša. Takisto uzavrel s Nemcami z Nemeckom dohodu na 25 rokov o ochrannom pomere medzi Slovenskom a Nemeckou ríšou. Čiže nevidíte tam tú analogiu? Zdá sa suverenity ekonomickej, vojenskej, zahranično-politickej, podobne ako Beneš v 43. roku. Čiže dalo by sa to ďalej v podstate rozvíjať. Doplním jedným všem vypovedajúcim výrokem z posledníky Josefa Mašína, nikdy nekončící cesta. Autor, pan Mertlík, tam v epilogu na konci říká, konečně jsem to pochopil. Český člověk upřednostní vždy bůček před svobodou. Tak můžeme i trošku sebekritiky do toho zařadit tady. A já jsem ještě chtěl dát slovo panu Jochovi, který se hlásil. Já jsem chtěl zdůraznit to, co už řekl pan docent Pinhardt. Beneš byl přesvědčen, že demokracie a komunismus budou konvergovat. Byla to teorie konvergence a v toto věřili mnozí jiní lidé v západní Evropě, v severní Americe, že demokracie se stanou socialistickými a komunismus se stane demokratickým. Takže on to nevnímal vůbec fatálně. No to je jedno, že budeme mít chvíli komunistickou diktaturu, protože oni se stejně nakonec demokratizují. Ale na druhou stranu, a toto se domníval, že to je vědecký názor, totální blbost. A zároveň byl přesvědčen, že zásadním faktem dějin je monumentální až epický boj mezi germánstvím a slovanstvím. A toto byl ten problém, proč vnímal Hitlera relativně realisticky a Stalina naprosto nerealisticky. A když
Když to v roce 1943 se rozhodlo uzavřít tu dohodu se Stalinem, tak samozřejmě okamžitě padla myšlenka aliance s Polskem. Protože tím víceméně naznačil, že Rusové udělejte si s Polskem, co chcete. A tím ta myšlenka Milana Hodži a mnohých dalších na Středoevropskou konfederaci, což podle mého názoru zpětně byla ta nejrealističtější myšlenka mezi Německem a hlavně Stalinským sovětským svazem, tak taky padla. No a ještě poslední věc, která mě napadá, ten epický boj mezi germánstvím a slovanstvím. Jako nám, mnozím z nás to přijde jako totální nesmysl, protože upřímně řečeno, německý demokrat mi je bližší než český komunista. Já jenom k tomu ještě k té teorii konvergence, tak Beneš byl ve skutečnosti průkopníkem té teorie, protože on to hlásal už v té své knize Demokracie dnes a zítra. To jsem chtěl rovno podotknout. Já to cituju například v té knize Pražského 1968 Přerušená revoluce, protože ta teorie konvergence, ta se na západě prosadila až v 60. letech, když to on tohle hlásal už začátkem 40. let, kdy vznikaly ty přednášky, ze kterých pak vznikla tahle kniha, která vyšla nejenom česky, ale samozřejmě původně anglicky a byla přeložena například i do francouzštiny a tak dále. Čili to je důležitá kniha a později v těch 60. letech to bylo velmi rozšířené. Já poukazuji na to také v té knize Pražského 1968 Přerušená revoluce s otazníkem na konci, tak poukazuje na to, že dokonce i Jan Patočka v tom období 68-69 podlehl této teorii konvergence. Tam cituji tedy z něho, zase můžete přečíst. Čili jako, jinak byla, proč to byla iluze? Byla to iluze, protože ti lidé, kteří zastávali, prostě nepochopili, že mezi pluralitní demokracií a komunismem je naprosto zásadní rozdíl. A oni si mysleli, že něco dobrého si vezmeme z komunismu, něco dobrého si vezmeme z toho takzvaného kapitalismu. To byl naprostý omyl. A taky dějiny to rozhodly úplně jinak. Nedošlo k nějakému demokratickému socialismu, ale došlo k pádu, alespoň tedy v Evropě, jednoho systému a vítězství toho druhého. Nikoliv k nějaké syntéze, která by vzala to dobré, já nevím, co bylo dobré na tom komunismu, přiznám se, že toho mnoho dobrého nevidím, no, ale bohužel to bylo velmi, velmi rozšířeno na západě. Já jsem se s tím setkal, když jsem pak tam studoval v těch pozdních 70. letech, to doznívala ještě ta teorie konvergence na západě. Jo, já bych ještě na to navázal teda jednou věcí, že vlastně, když se dneska v české historiografii vlastně hovoří o té Benešově zahraniční politice během druhé světové války, tak často se ty jeho postoje a konkrétní kroky zdůvodňují tím, že on byl ve vleku dohody spojenců ze Sověty, stejně Západ už obětoval střední Evropu a tak dále. Beneš byl jenom ve vleku této mezinárodní geopolitické situace, ale já tedy to považuji za mýtus a chtěl bych zdůraznit vlastně, že Beneš právě svým jednáním od začátku války tuto situaci pomáhal aktivně vytvářet a zcela vědomě a že nebyl ve vleku této situace. Naopak tím, co dělal, tím, jak na tiskových konferencích prohlašoval, že Stalinovi je třeba věřit, že on hovoří sám rusky a že Sověty dobře zná, a že teda oni směřují k demokracii, nebo tím, co říkal západním politikům, ale tím, jak také se stal Stalinovým nástrojem v jednání s Rumuny, s představiteli jugoslávských národů, nebo s Maďary během druhé světové války v exilu, tak tuto politiku vlastně pomáhal sám utvářet a nebyl rozhodně v jejím vleku. Takže to je podle mého názoru jeden z mýtů, který je tady neustále v tom takzvaném mainstreamu zakořeněn. Matěj by byl nepochybně zvolen prezidentem, no. Taky nešťastně zahynul. Podle něj by se spojil s Pilsudským.
je to byl zděšen, jak jsme byli vyzbrojený, on blafoval, nebyl vyzbrojen. To je všechno to kdyby, ale tak všechno kdyby. To začíná u jednoho člověka a jednoho mozku. A pak to má dopady na miliony, přesně. Jistě. Tak dobře, myslím, že tuto část bychom mohli uzavřít a je před námi teda ještě poslední část. Děkuji panu profesoru Lecovi.